Ve středu 9. června se uskutečnila vzpomínková akce na bývalé obyvatele Mikulovic. V Česku se dodnes nachází 10 000 německých hrobů. Mnohé z nich zničily bagry, náletové dřeviny či další živly a dnes je sotva poznat, že tam nějací Němci odpočívají. Právě taková místa nyní připomene shromáždění německých spolků novými pamětními deskami. Zde odpočívají v Kristu bývalí obyvatelé Mikulovic. Stojí na první z 5 desek, které zastřešující organizace českých Němců letos umístí. Jak vlastně tento projekt a proč vzniknul? My jako německá menšina v České republice jsme iniciovali už v roce 2015, protože já, co by místo předseda Rady vlády pro národnostní menšiny, jsem vlastně tento podnět zadal radě a od té doby už se snažíme nějakým způsobem tu, nechci říct problematiku, ale tu záležitost vlastně německých hrobů, bývalých německých hřbitovů řešit. Ono to jsou statisíce hrobů, které u nás jsou, protože v 1921, jak už bylo zmíněno, tady ten letopočet vlastně bylo sčítání lidu, tehdy se přihlásilo přes 3 miliony vlastně obyvatel Československa německé národnosti. No a oni dneska leží na těch hřbitovech, nebo vlastně i jejich předkové, a nebo oni, a to byli myslitelé, zakladatelé obcí, měst, továrníci, umělci a tak dále a tak dále. A ti vlastně se podíleli také na dnešní podobě těch měst v tom pohraničí. A nejen to, nejen těch měst, ale i kulturního bohatství a tak dále. Proto si myslíme, že je důstojné, abychom upozornili na to, že ti lidé tady žili, že vlastně leží dnes na těchto místech, a takhle vlastně ten projekt vznikl. My jsme už minulý rok udělali vlastně jeden velký a tento rok vlastně. Řada těch míst byla vlastně zničena už natolik, že tam není dneska poznat, že tam nějací Němci odpočívají. To není tak úplně stoprocentně pravda zde v Mikulovici, kde se zachovalo ještě několik desek, kde ta německá jména jsou, ale přesto možná návštěvníka, který sem zavítá tak náhodně při výletu úplně na první dobrou, nenapadne, že to skutečně vlastně byl hřbitov, kde leželi převážně, minimálně převážně němečtí, čeští obyvatelé. A proto jsme vlastně se rozhodli letos na prvních 5 míst instalovat pamětní desky, které to připomenou. Mikulovice jsou prvním z těch míst, zítra by měla následovat Česká Kamenice, pak se vydáme do Děčínského Sněžníka a na další místa. A my jsme moc rádi, že to můžeme odstartovat právě na takhle krásném místě, ještě s takovým úžasným počasím. Potokem pod námi další voda prožene. Ach, jak hořké je zklamání, když člověka dožene. Počinuti lehké, dej zesnulým, Pane, a světlo věčné, a tím svítí, jak odpočívají ve svatém pokoji. Pane. Tak to se pomodlili, požehnali jsme tu desku, kterou tady umístíme někam na hřbitovní zeď.